I'll be back. Ahoj, zdravíkem v Los Angeles léta páně 2026. Nebo zhruba takový datum se píše, to snad ani nikdo nezaznamenává, protože se právě nacházíme v husté a hnusné válce mezi stroji a mezi lidmi. Takže vítejte v postapokalyptickém světě Jamesa Camerona, který trochu nastínil ve svém trháku Terminator z roku 1984. A právě v této budoucnosti se nalezáme my a nalezáme se v ocelovém skeletu Terminátora T-800, který dostal od Skynetu za úkol infiltrovat hnutí odporu. A právě teď začínáme a začneme trošičku brutálněji, než je zdrávo. Tady ty pány. Zlikvidujeme. Zemři. A pěkně se proletíš. Ach bože, myslím si, že tohle to nemohl přežít. Každopádně si ho neskenujeme. Fajn, vezmeme si všechno, co tady máme. Small Repair Kit, Skynet Chip a tak dále a tak dále. My tady totiž budeme mimo jiného také lootovat, protože to právě my potřebujeme. Vojáci Hnutí odporu mají u sebe jednak tyto dokumenty. Ano. A jednak samozřejmě munici. Všechno si vezmeme. Jako infiltrátor jsme de facto jako civilista, takže jsme byli beze zbraně. Proto si je budeme muset zaopatřovat, ale jelikož jsme uprostřed války, této hnusné zničující války, tak rozhodně nebudeme trpět nouzí, co se týká munice. Nice. Tenhle tento měl hodně blbý, tento fakt nemohl přežít. Tak, naším hlavním bojovým úkolem je shromáždit informace, které nás zavedou k polnímu veliteli Techcomu Danielu Ramirezovi. Což je vlastně náš cíl pro likvidaci. Nebudeme otálet, protože Skynet, ač je počítačový systém, je netrpělivý a chce po nás jistou určitou práci. Dobře. My máme de facto k dispozici mapu, která zatím není odhalená, ale tady máme... food supplies, jasnačka. Tady máme samozřejmě checklist, po levý straně, který my musíme splnit, jasný, a k tomu nás navádí vlastně de facto náš počítačový systém. Bacha na nástrahy, ty jsou tady pro nás, jako pro Terminátory. Mají nás za úkol zlikvidovat, jakož my asi pravděpodobně v tuto současnou dobu disponujeme poněkud lepším neurovybavením než filmový kyborg, tak pro nás bude jednodušší vyhýbat se těmhle ctěm. Nástroj videa. Tento vodní tunel my známe, ale cíle. A právě nás detekovalo hnutí odporu. Ale to nevadí, jelikož jsme Terminátor, tak poslední, co nám může ublížit, je palba. Nebo takhle, ona nám ublížit může, že jo? Což vidíme v levém dolním rohu. Budete terminováni, lidé, nikam nechoďte. No, vypadá to, že zatím asi jsem terminovaný, to je spíš hodně. Oni mají trošičku jiný bokačky než já. Tak a teď nemám vůbec nic. To je velmi, velmi, velmi špatné. Tak, my se opravíme. Jo, což chvilenku bude trvat, je to o něco lepší a já budu muset vymyslet, co mám dělat, protože s tímto jsem teda rozhodně nepočítal. Nic, uděláme Ura Terminator Charge a zabijeme úplně všechny, které jsou. Já se vrátím. Zemři. Fajn. Můžeme měnit módy pohledu. Tohle je de facto pohled, který má většina lidí, de facto. Samozřejmě všichni lidé. Jo, my jako stroj si to můžeme přepínat podle aktuální potřeby. Tak, tohle to byl teda Ura Charge a Plasma Rifle. To je Plasma Rifle, která je ve vlastnictví lidí, oni si ji vymysleli. Jo, to není Terminátoří zbraň. Co to tady máme? Resistance, tak to bereme a aktualizujeme si informace. To je prohledaný toto tělo.
toto tělo prohledáme taky. Pokud samozřejmě se hejbou, je nutný je zlikvidovat. Od toho my jsme tady. Terminátoři jsou tady od toho. Nemusí si lámat hlavu nad nějakými city, i kdybyste je prosili, tak vám to nepomůže. My se přepneme do módu, který máme mít. A nemáme opravný kit, což je problém. Ale nemyslím si, že až takovej, abychom vyšeli svoji ocelovou hlavu. Nice. Výborně, takže směřujeme k dalšímu pointu. My vím, jo, tento je techcom výpon cache a food supplies, přesně tohle, co my potřebujeme. Máme něco splněného? Jo, resistant checkpoint, což máme. Jo, co k tomuhle tomu Terminátorovi říci? Je to T-800, což je náhrada Terminátora T-600, což byla polní verze Terminátora, určená pro boj v těch ruinách. Jo, jelikož na začátku té války byly použité atomové zbraně, proto to tady tak vypadá. Pustil je Skynet, jednak je pustil na Rusy. Rusové to poslali zpátky v domění, že Američani se začali válku. Takže toliko k tomu lóru, jo. Tak prohledáme tohle. Já musím být teďka obezřetnej. Nikoho nevidím. A! Tady jsou zavřený dveře. Discoverecké. Tuk tuk, zmetci. Fajn, tohle to by je mělo uklidit. Výborně. Je tady někdo? Přináším vám smrt. Násilí a vůbec. Nice, jo. TM16, to nechceme. Další. Jo, máme další intel, o to tady jde, o to tady jde. Žijete? Zmetkové? Ne, já si myslím, že po tom nářezu, který byste právě tady teďka dostali, přežít nemůžete. Jinak ta hra za Terminátora je jedna z těch lehčích. Tady samozřejmě ta hra Terminator Resistance má úplně jiný příběh. Jo, ten, který my jsme vždycky chtěli. To znamená ze světa této války, která tady probíhá. Kdy vy jste v kůži přeživšího a přidáte se k odporu a chcete zlikvidovat de facto tyhle ty hnusáky kovový. Nice, takže se nám tady pomaličku objevujou všechny možný úkoly. Takže nebudeme bombu sem dej, nebudeme zahálet a myslím si, že půjdeme zpátky tam, kam potřebujeme jít, a to znamená likvidovat lidi. Výborně, další cíle jsou nalezeny. Před námi by měl být outpost. Jasně, samozřejmě jsou tady. Jsou tady lidi a předpokládáme i tady vevnitř v těch ruinách. Budu, už tady máme dva. Fajn. Zůstaňte tam ležet. Já se vrátím. Všechno musíme prohledat, jo? Jde mě o to, abychom zlikvidovali... Co to byla pumpa? Jasně. Pumpovací brokovnice, velmi dobrá věc, pokud chcete čistit stísněný prostory, je to pro vás to pravý. Jasný, to je taková láhev. Já nechápu tyhle ty pány, proč tady mají takovou láhev venku, když to úplně vybízí k tomu, abyste do ní střelili. Samozřejmě, na co tady mít taky autogen, že jo, to už, ale prosím. Jo, jinak oni mají u sebe tyhle ty itemy. Tohle to je Ammunition for First Generation... Fázet plazma, to je to, co my máme, tu plazmovou pušku, a tohle to jsou Skynetové čipy, jo, od Skynetu, to znamená od těch strojů, který tady chodí, který má Skynet vybavuje, a my si můžeme de facto upgradeit ty zbraně, které máme u sebe, samozřejmě ty laserový, jo, na F-16 byste to asi, myslím, nedali, i když já fakt nevím, jo, tohle to nevím, takže prohledáme tuhle budovu a budeme mířit k dalšímu cíli. Všechno si prohledáme. Teď si představte, že byste skutečně žili v tomhle tom hrůzným období lidských dějin. A sakra. Vypadá to čistě. Jo, a museli se skrývat... No tak ne. Museli se skrývat před těmito zmetky. Tak. Tohle je slepá ulička. Jo, samozřejmě pro fanoušky Terminátora jsou tady určitý odkazy na celou tuhletu sérii.
Kdo viděl dvojku, tak určitě pozná Sarah Connorovou, která se v téhle minutě tohohle filmu rozhodla, že oddělá jednoho z výzkumníků Cyberdyne System, který vlastně stojí za tím výzkumem toho počítačového systému Skynet. No, nicméně já tady hledám nějakou dobu naše cíle a zatím teda rozhodně nic, jo. Potřeboval bych trošičku upgradeovat od nějakého satelitního systému, jo. Upgradeovat informace samozřejmě, akorát, že tady opravdu nikde nikdo zatím není. Ty krysy z odboje jsou schovaný a jsou schovaný moc dobře. Nice. Ale tady se svítí svíčka. Discovery test. Tady se svítí svíčkama, jsou tady nějaký dokumenty. A dokonce tady větřím někde nějaký lidi, ale pravděpodobně asi ne. Schovává se někdo tady. Ne, fajn. Jdeme dál. Fallen Skynet Units. Ano. Tohleto je de facto bojový stroj T-800, jo? To jsme vlastně my, akorát jsme obalený lidským masem. Výborně, máme tady nějaký reparkity, což se nám bude hodit, a Skynet Plasma Rifle R95, což je de facto standardní zbraň Skynetích podpor, jakou jsme právě my. Hele nic, já se radši spravím, protože si myslím, že mě čeká menší bitka. Je to ještě? Jo, já myslím, že mám ty reparkity, jsem měl dva. Nice, no je to 3/4, to nevadí. Jinak tyhle ty věci já beru samozřejmě spadlých soudruhů, spadlých terminátorů, který tady jsou. Výborně, ťuky ťuky. Resistance, japonské, ježišmarja, to je jejich zbrojnice, podívejte se na to. Přenáším to do Skynetu, ať to vidí. Ať to ten počítačový systém vidí. Hele, M95, granátomet, to sem taky dej. Všechno vyberu. Výborně, všechno jsme to vyčistili, zničili a sebrali. Ho, to sem taky dej. Nice, takže máme opravdu aktualizovaný bojový úkoly. Jdeme dál, jdeme dál. Jasně. Zanalyzovali se Intel, co jsme našli. Takže se nám trošičku aktualizovala mapa. Skrnžíš ve japonské, že to jsme minuli? Techcom. Když se nacházíme tady, já vybrakuju tenhle Techcom ve japonské a potom se vrátím sem, jo. To všechno splníme, protože jinak by mi Skynet sebral nějaký nabíjecí body. Fajn, kde jste, prvíti? Tady bude válka. Tady bude válka. Jsou schovaný. Já je zkusím vzít z boku, jo. Ideální by bylo, kdyby jsem je odpravoval po jednom. Hele, kluky tam jsou, ježiš. A Terminátor, tak už o mě vědí. Přesně tak, jsem tady, bestiáci. Aha, ona se dost přehřívá, jasný. Já musím být taky trošičku opatrný, jo. Taky bacha na obcházení z boku, já si zkusím nalákat k sobě. Vzdejte se. Myslím, že tu válku nemůžete vyhrát, lidský odpad. Zničili jste planetu. Mysleli jste si, že jste pány. Ježišmarja, já si musím dát pozor. Dobře, chce to něco přesnějšího? Využijeme jejich zbraně proti ním. Fajn. To se mi líbí. Je to vyčištěný. Nice. Doufám, že tady teda můžu vybrakovat nějakou jejich nějakou jejich součástku pro mě. No, asi ne. Já nevím, zdá se mi to, nebo se hejbal. Trošičku změna pohledu. A teplý ohýnek. Kdybych nebyl stroj, tak se mně to líbí. Nice. Počkat, nebylo vás trošičku víc, jako docela jste mě zatápili. A nebo já jsem byl takovej trouba, že jsem se tam vystavoval. Jo, asi, ne, tady. Tak,
Problém a ten je ten, že nemám žádnej repair kit, nic. Hele, jak jsem říkal, já se vrátím k tomu zapomenutému úkolu, jo. Tam to vyřídíme a pak budeme pokračovat v naší cestě. Já se vrátím. Právě teď jsem byl odněkud detekován, nepřítel tímto směrem. Aha. Musím si dávat na sebe pozor, abych vůbec, ježiš, to je odstřelovač, že jo. Pěkná rána, ale jsem dost poškozený. Shit. Tak pevně doufám, že teďka opravdu najdu něco rozbitýho, čím bych se mohl spravit, protože jinak a moje mise končí dřív, než vůbec začala. Není vůbec dobrý. Bohužel jsem právě cestou nazpátek potkal dalších pár sniperů, který mě trošičku pocukali a je to vidět. Je to vidět a vypadá to, že náš cíl nám pravděpodobně uteče. Teď musí být sakra opatrnej, tady se opravdu hodil nějaký zničený stroj. Jasnačka. Počítám, že tady nic nenajdu. Maximální odpor. Ne, další zbraňový skladiště. Jasnačka. Fajn, tak to by bylo všechno. Další splněný bojový úkol. Akorát problémem je to, že náš Terminátor začíná být opravdu marodnej. Já to musím nějak vyřešit a musím najít. Musím najít nějakou tu jeho lékárničku. Jsme blízko dalšího cíle. Hnutí odporu, které sílí, které se tady schovává, nám dalo teda pěkně zabrat. To jako musím uznat. Na lidi je to docela nice. Jo, ale tam to spíš bude nějaká moje blbost. A výborně. Tady jsme našli další zbrojní sklad. Ale plazma minigun, plazma nice a všechno máme. Všechno, ať si Skynet zpracuje. Bylo by nice, kdyby mě Skynet poslal nějakou lékárničku. Co takhle nějaký drony, ne? Dneska už to schazuje pomalu i balíky v Číně, nebo kde jsem to viděl. Ale to ne. Jelikož jsme úplně jiný alternativní realitě, tak si myslím, že tady nám to nepomůže. Ježiši Maria, já se budu muset vrátit, nebo ne? Jo, ono takhle, že jo, ty úkoly se vám aktualizují vlastně podle toho, co vy splníte, jo. Výborně, tady máme další intel. Can Grenade, to je zbraň, kterou se ničí NZ-ty, nebo LZ-ty. Teď přesně nevím, jak se jim říká. Potřeboval bych nějaký repair kit, sakra, nemají tady něco střelanýho? Nemají. Nemají, lidi prašiví. Jasný. Mám najít nějaký vrak. Určitě mám najít nějaký vrak, jasný. HK Ariel vrak. To je ten letající potvorák, ten, který vlastně... Dočiče? Jo, to je stroj. Je to dobrý. Tyjo, ten by mohl mít nějaký repair kit. Jasný, že ho máš, viď? Jasný. Discovery Fallen Units. Honem mě to dej a pojď se vylečit. Jo, takže nekončíme. Budeme plnit bojový úkoly dál. Je nás pořádně oprav, kamaráde. Jo, pořádně. Tak já pevně věřím, že najdeme ještě něco podobného. My teda samozřejmě nebudeme teďka tolik riskovat, jo. Teď budeme opravdu opatrný. Jo, právě teďka lezeme dovnitř nějakýho hnízda pravděpodobně. Mně to připomíná, to jsou stoky, ale oni můžou být plný krys. Humanoidních krys, kterými musíme vyhladit. Jo, ale já to teda prohlídnu rychle, jenom těch dveří se takhle budu zastavovat. Samozřejmě se svou vizí, kterou mám právě zapnutou, bych je měl vidět, jo. Se standardním zobrazením. Nice. Všechno zničit. Znič to. Ježišmarja, ale po jednej plaňce neblázni, no to snad nemyslíš vážně. Fajn, nikdo tady není.
Suplís. Suplís, to mám zničit. Mám to rozstřílet? Jo, pravděpodobně ano, dobře. Lidi nebudou mít co jíst. A teď to je jedině dobře. Ať pomřou hlady bestie, dej sem na to lepší kvér. Fajn, food suplís destroyed. Nice. Teďka zemřete hlady, krysy. Zimou ne, protože zatím je teplo, ale hlady určitě. Jasný. Na Terminátora si teda jako se snažím být opravdu v pohodě a v klidu. Jo, on by tam asi naběh, jenomže já tady vidím miny, je to tady zaminovaný. Toho, tadyhle ty pány. Hele, opatrně, jo? Opatrně. Dobrý, tentokrát budu postupovat jako člověk, jo? Mám schopnost jako Terminátor, jako stroj se učit. Od lidí, jo? Znám hodně o jejich anatomii, vím kam sáhnout, když jsem nemilý. A vůbec. No a momentálně teď se učím i to, jak mám bojovat jako oni. Abych tam nenaběh a neskáp, jo? A vůbec. No, problémem mi bude, když už jsou neutralizovaný, jde tohle. Jo, tak to je dobrý. Tak to je dobrý. Aspoň teda rád bych to rozebral, měl z toho součástky. No ale byl ten úchod tak pruskej, že... No pruskej, ne? Prusové tady nejsou, jako. Ten úschod, nebo ten úschod, že jo, byl tak... Kde jste, mrchy? Tak úzkej, tak uzonkej, že bych sem tam neprošel. Jo. Jinak trošku mi to nemluví, jo. Občas se mě pletou písmenka. Nice, další inicializace dat. Co nám řekneš nového? Já to budu muset ale fakt obejít, jo. Asi jo, jestli se nedostanu tady tudy. K tomu dalšímu úkolu, tak to budu muset opravdu obejít. Oh! Tak to jo, tohle to vyděsilo i moje obvody. Tak jo, nice. Výborně, máme to, jo. No, máme to trochu nekecá, zase se málo spal, jo, to se prostě nedá nic dělat. Jo, aktualizace mapy. Ne hele, další dva nepřátelé, ty jsou tímhle směrem. Buď tam jdou, někde nahoře, oni jsou nahoře, že jo. Jo, ty budou tamhle, slyšeli palbu a říkali si, co se tam děje. A tam je Kempfumátor, no. Fajn, prohlídneme si tadyhle sto a když tak se budu muset vrátit zpátky. Tak, ťuk, je někdo doma v krysí díře. Jo, jenom Intel. Nice, to jsem. Dej sem laptop, další. Jinak nikdo. Neustaný lůžko, tak u mě doma. Nice. Dobře. Takže co mě zbývá? Já se pravděpodobně vrátím zpátky. I'll be back. Sakra! Nepřítel. Chtěl jsem se vrátit zpátky a ono hovno. Studoval jsem mapu, jo. Říkal jsem si, kudy se tam asi vrátím, kudy tam asi zpátky půjdu. A ono prdla jistý, ale normálně přišla lidská hlídka. Patrola. Ale opravdu, že jo, a na to nás, jste to viděli. Nice. Začíná to tady trošičku. Co to bylo? Přitohovat. Jo, hele, bacha na ostřelovače, jo. Ty už mě tady cuchali jednou. Tak jo. Prohlídneme si vás, půjdeme. Ono, mezi tím se mi totiž ta mapa aktualizovala. Jo, já se pokusím dostat takhle sem, si zakleknu, hele, tam je cesta, takže stejně se tam budu muset, jo, pravděpodobně sem. Vidíte to? Resistance weapon cache cleared, tohleto, ale tady je resistance laboratory, jo. Nová věc a vypadá to, že tam má asi o něco větší význam. Ten kroužek vypadá jinak, nebo tak. Patrně kam, ne? Takže to tam budeme muset prověřit. Dostanu se tam, panenko skáka. A já si myslím, že jo. Nelíbí se mi to, když se to aktualizuje už za mnou, tam, kde jsem byl. Jo.
to ale prověřit. Jo, tady jsem byl, no. Ale myslím si, že tady je to zrovna cleared. Nope, když se otočím takhle, jop, takže jdem. Slyším cíle. Tak jo, zkusím se tam proplížit, spíš se podívat, co se děje, abych si zhodnotil situaci. Nerad bych tady viděl odstřelovače, protože ty jsou fakt nepříjemný. Jo, takhle podívat se za starýma pneumatikama, ale tak je. Hele na něj. Fajn. Dáme headku. Jo. Výborně, to je vyřízený. No není. Ještě je tam jeden někde. Tamhle se něco válí. Jsou to vojáci? Ne, to jsou ty pavouci robotický. To jsou naši spojenci. Okej, tyjo, ale kde oni? Kde oni jsou? Ty, co mi hledáme? Ty, co mi hledáme? To sem dej. Munice opravdu tady je sice dost, ale začátek mě trošičku poučil. Tady jsem byl, tyjo. Ale tam bude možná další lékárna, čehož můžu. Discovered Fallen Sky Units, jo. To jsou frajeři, který samozřejmě lítají, některý. Jo, jo. Dělej nám vzdušnou podporu, nice, takhle. My jsme tady, takže to celý obejdem, půjdeme sem. Ale my se hlavně koukneme do inventáře, co tady máme. Pumpovačka, to je jasná a my budeme chtít samozřejmě nějakou modifikaci, hele. Čičo, to je kulomet. Jo, tohle všechno máme u sebe, to všechno taháme. Můžeme vyřadit M16, můžeme, abych za ní dal tohle, výborně. Za 351, ne, za tuhletu tu nepotřebujeme, a dal bych za ní rotační zbraň, tuhletu, nejsem. Ale teďka, hnutí odporu vymyslel tuhle zbraň a my si ji trošičku pokusíme upgradenout, yes, jo. K tomu používáte tyhle ty čipy, jo, který jsou tady, takže já nevím, budete chtít stabilitu, dáte si ji sem, ale k tomu musíte dát a přiřadit ten správný. Tady máte žlutý, takže ho nemá. A použiju třeba damage, jo, ten modrý damage, tady máme poškození, rozsvítí se zelená, jo, a tady máme ten nemá, jo, tady máme fire rate. Výborně! Jo, všechno svítí zeleně. A máme ji upgradeovanou. Nebo ne? To přesně nevím. To jo, teď by měla být. You have 7 changes. OK. Nevadí. Jo, ale na stejném principu to vlastně funguje úplně všude, jo, těch zbraní. Jo, že si je takhle upgradeujete, já nevím, proč to teda teďka nešlo. Když jsem to zkoušel, tak mě to šlo, to jsem si to tam vyupgradil úplně všechno a říkám si, jo, teď jsem neporazitelný plechový Rambo. Jo, fajn, my se nacházíme tady, já to tam musím obejít a pomaličku zlikvidovat ty úkoly. Hola. Jasně, další units. Wow, dej to všechno sem. Dobrý, máme to všechno? Nemáme, tady v tom baráku dřevěným se něco nalézá. Intely nějaký. Dobrý, můžu se tam dovnitř dostat? To je co, překvapko! Ježiši. Jo. Jo. Jo, to se mně strašně líbí. Fajn, někdo další! To jste nečekali, co? Teď jste všichni v číče. Výborně, výborně, hele, mám tady ně... Oh shit. Vojáci, venku. Je takhle, já jsem mi přepadl. Z vrchu? Takže oni tady jsou. No tak jo. Ťuk, ťuk, je tam někdo? Ty jo, přesně jako ve filmu. Mrchy! Ty vole. Oh bože, ty jsou... to jsou jak řešeta.
Fajn, fajn. Někdo další tady budou určitě. Další. Nikdo? Jo. Pane bože, to je ono, to je ono. Nice, jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál. Ne, všichni jsou mrtví. Všichni jsou mrtví, pro mě to znamená všechno prohledat. Jo, jestli nemají baterky nebo něco takového a vůbec. Ale zbraně už, asi těm 16 už brát nebudu, jako těch mám. Pokokot, jo, spíš mě zajímají ty laserové kvéry, nebo tohle, co mám v pořádě, protože tohle je opravdu uklízeč místnosti. No, přesunem se k dalšímu objektivu, no, jako granáty nepoužívám, že jo. Nehraju to jako člověk, ale spíš jako stroj, abych měl z toho ten dobrý pocit, nice. Ježiš, co se to tady zase rozsvítilo, futsu, please? Jako, to, no nevím, jako to, jako se mě bude furt něco rozsvěcet. Nevím, nic, jdu se tam podívat, co to je. Uvidím. Přesně tak, přišel shit, ale pořádnej. Fajne, futsu, please, jíst se nebude, všechno je zabavený naším usni. Skynetem, oni je občas sebou kopou, když se blbě trefíte, jo jo, taky musíte uspat na furt. No. A pokud to jde, tak jim ještě zničit opravdu žrádlo a všechno, aby oni nemohli vůbec dál existovat. Takže se mě aktualizovala pravděpodobně mapa, ne, furt mě to svítí, mám tady, jo, tam ještě jedna. Jo, fajn, a já jdu už konečně zase hnout s tím příběhem, a dostat se někam jinam. Ty vole, jestli se mě tady něco fajné nerozsvítilo. Scavenger the Hideout a radio station. Radio station je kusek od nás. Ale mohl bych to vzít vlastně takhle. Tuk, tuk, bestie. Jsem tady. Jo, jako ve filmu. Ve filmu, v té scéně, jak jsem o něm mluvil, jak tam Kylie Reese vlastně kouká na tu fotku, tak on tam měl Terminator přesně tu listu gunu, jo, přesně tenhle ten kvér. Já tady ještě nikdo přežil. Výborně, vy jste nahoře, to nevadí, já si vezmu tohleto. A netka se vám budu, pánové, věnovat. Netka se vám budu věnovat. Ten si tady prohlídnu frajery. Ten mají M16. Nice, tyhle ty teda fakt měli smůlu, jo. Pokud se hýbnete, tak je pomoc. Nikam nechoď, jo? Hned si to vyřešit tady sám. S tebou. Výborně. Další pán na holení. Nebo dáma. Nějaká slečna. Slična. Mě to vůbec nezajímá. Jo? To já si tady vyřeším sám všechno. Čuky ťuk, nikdo není doma, boty ve výprodej, ale 50%, jo, hohoho. Jako nějaký pořádný bodky zase bych potřeboval, mám dvoje, dva páry, no, je to málo, je to málo. Ale kemp toho nikdy neměl moc, jo. Co to je, další pumpa, Remington, jako hele, zatím jsem to tady nepoužil, to možná budu používat jako voják, kulický voják, jo. No, jenomže tady tudy, no jasně. Tady jsem prošel asi dvakrát a nebylo to tady vůbec označený, takže pravděpodobně ono se to furt označuje nějak dokola, ale pamatujem si, že tohle to už máme. Vyblety, tady se asi tu přesnou ty laborce. Právě teď přichází hrůza. Jasný, jasný, tady už jsme byli, tohle to jsme vyřešili. Tak jo, právě přichází vaše smrt. Obhledneme si tuto laboratoř, jo, to tady vypadá velmi hustě. Já miluju tyhle ty scény. Miluju tyhle ty scény. Haha, ty vole. Rychle zap tohohle, nice, dobře. Dobře. Došel mi můj oblíbený kver. Tak jo, tady je čisto, tady je čisto. Já teda během těch soubojů nemluvím, jo. Užívám si opravdu tu atmosféru.
ne, že by mě tohleto těšilo, ale musím ty lidi opravdu umrtvit, jo, a když vidím, že se hejbou, no tak jim takhle jako, no zbavím je samozřejmě trápení, že jo, to já jsem takovej humánní Terminátor, jo, snažím se zabíjet poněkud lidsky, ježiši. Tak tohleto se mi sakra nepovedlo. Jo, to se mi teda fakt nepovedlo. No jo, Fire Will, jak já to udělám? Nebyly tady ty, nebyly tady dveře, jasnečka. Ale ty byly k tomu kulometu, který já si já teďka vezmu, že jo, jasný. Já si ho vezmu. Tebe si prohledám a tebe si jako vezmu, jo, minigun. Jo, mohl bych si ho vzít. Tenhle ne, jo, takže si to zvolíme takhle. Tenhle ten... Ne, proč já to tak dělám? Pardon, jako... Fajn, došly náboje, sakra, fix, musím dát pozor. Jo, jak se mám repairnout? Jasný, jo, takhle, dobrý. Nalákáme, jo, nalákáme je k sobě, parchanty. Jenom 65 ran a jich tam jako Chris. Hergot. Tak to pokropíme. A je po srandě, fajn, tohle je taky prázdný. Jo, myslíš si to, akorát nevím, co to je za význam. Ježišmarja, no tak to snad ne, to jo. Jak on tam vidí, sakra? Jo, tohle to bude lepší, když si vezmu. Dobrý. Teď na mě nemůže a... Oni se mě budou chtít pokusit obejít, buď tady tudy, a nebo budou tadyhle tudy, že jo. Můžu to přeskočit, samozřejmě, že ne. A tady je sklo. Nebo to není sklo, ale látka. Oh, jak já to vyřeším? Normálně bych tam nakráčel, no, ale že když mám půlku HPček, to se mě dvakrát nechce, já ani tam nevidím toho. Jo, dobrý. Klidu, tak už vím. Ty vole, ten to dostane takhle zblízka, jako chceš mě říct, že to přežije, no to půjde, jako. Ty pak si tady, máš levičku. Fajn, a je to vyřešený. Výborně. Ty vole, já jsem snad narazil normálně na jejich hnízdo. Parchanti, jo, takže jo, konečně jsem narazil na jejich hnízdo, který mám vyplnit a pro co vlastně já jsem byl zkonstruován a vyroben a uspůsoben a sakra. Tak a teďka musím taky dávat pozor. Jich tady hodně. A mě dávat opravdu pozor na toho zmetka, tyjo, ten střílí docela dost přesně. Jsem ready? Na tenis? Seš tu? Co? Ne? Fajn, to si vezmeme. Sakrafix, já nemám opravný součástky nikde, do číče. No, tak to jsem vypotřeboval jenom jednu kulku, no. Target located in the bunker. Jo. Já nevím, je tady furt nějakej živej. Nebo ne, já jsem ho zabil. Dobře, tam to vypadá na nějaký průšvík, já si je proberu a připravím se. Fajn, připravený a ready na další jatka. Ty kráso. Ale, co pak to tady máme? Základ... Oh. Tak to je jeden z infiltrátorů, který to teda opravdu zvoral. Jasnačka, alespoň nějaký čipy a baterie. Tady oni se snaží přijít na to, co to no, co s náma udělat jako s Terminátorama. S to jim seberem všechno. To bude teda Skynet čumět.
Máš tady nějaký repair karty, repair věci, ukaž to, jasnačka, tak to udělej. Wow, jo, doplná. Jo, super. Ono totiž, tady u toho modu není pouza, není save. Takže právě proto tohle je jedno z těch videí, který bude delší. No ale pokud jste došli až sem, tak si myslím, že se vám opravdu Terminátor líbí. Tak. Fajn, to je slepá ulice. Takže já si myslím, že tady jsme na konci, tady jsme skončili. Náš další bojový úkol je tohle jít takhle potom až sem a tady je Techcom Bunker. A tam je náš cíl, ten Ramirez. Tak jdeme, jdem si pro tebe. Cíl před náma. A vypadá to zase na nějakou bojovou hlídku, nepřítelé. Jo, tady tudy se asi nedostanu. Ani Terminátor nedokáže některé věci. Jo, takže... půjdeme po staru, buď zaklepeme jako slušný vychovaný stroj, což asi nepůjde, anebo... ne, dostaneme se dovnitř. A jasnačka. Tak fajn. A slyším tam nějaký lidi. Takže jako, nebudeme otálet, oni už o nás stejně vědí. Jo, už o nás vědí, my taky děláme pěkný bordel. Vítejte v pekle. Parchante. Je to, nice. Co máme dál? Máme jeden z dalších úkolů, konečně. Začíná to bejt opravdu zlouhavý, no jo, dobře. Tak jo. Myslím, že se mapa aktualizovala. Já se budu vracet zpátky postupně, ty úkoly budu plnit. Až se dostaneme k tomu bunkru, jo. Kde bude hlavní rozdělení a kde bude hlavní završení toho celého našeho kovovýho Terminátořího příběhu. Nepřítel vlevo, dva lidi. Dva humanoidi, tři, čtyři. Výborně. Ty jsi to přežil? Ty ne. Zemřeš. Ne, oni jsou nahoře. Sakra, bacha na to, aby mě neobešli. Jo, pojď mi to říct normálně, pojď mi to říct dolů. No tak. Nebuď zlej, nehraj si se mnou. Jo, ty tady jsou schody. Dobrý, vydrž tam, já už jdu nahoru. Jo, v klidu. Prohlídka, exkurze. A jdeme. Jo, opravdu. Ty ne. Ty mi to neříkej. Kde máme dalšího? Tady za dveřma. Kolik je vás tady? Dva. Fajn. Končíte. A to vypadá na nějakou radiomístnost. Výborně. Přijde si pro vás váš zlej sen. Výborně. To je jeden z dalších úkolů splněný. Výborně. A míříme teda opravdu tam, kam chceme jít. A to znamená zlikvidovat hnutí odporu v jejich bunkru, který je od nás v současnou dobu 308 metrů a vzdálenost klesá. Blbý, že občas narazíte takhle na takovou hlídku bez varování. Jo, oni jsou právě tady u toho zmetka, který lítá, jo. To je vlastně naše vzdušná podpora, jo. Tenhle ten vrak, nebo spíš on, když funguje, tak je to efektivní stíhačka, která hodně dost lítá v základní hře, jo. Tam teda opravdu, to je úplnej oprus, jo, tohle to zlikvidovat. To je teda opravdu něco, já jsem si zahrál asi tak první level
A teda jako můžu říct, že to bylo docela náročný. Tak fajn, 166 metrů a přibližuje se. Tady máme relativně celkem dost našich padlých kovových plechových soudruhů. Ani už ty zbraně neupgradeuju, jo? Protože svým způsobem, když vy si dáváte majzla, tak je to teda opravdu lehký, jo. Vidíte, už se blížíme de facto k jednomu z posledních úkolů. A mám dojem, že se prostě infiltrujeme do toho bunkru a ten celý vyhladím. Pomalu jsem se připlížil sem. Je tu zničený jeden náš stroj. A tady už nám začíná pravá sranda. Takže jdeme na to. Nejlepší je mířit na hlavu, jako vždycky, jako všude. Peska Čenichovka to jistí. Nicméně tyhle ty jsou docela dost vyspělý. Myslej, no. Jsou to lidi. Teda ty většinou myslej, no, lidi. Když to teda fakt nepovědí. Ježišmarja, to je sniper. V té blbý trávě se opravdu špatně míří. Já se pokusím je vylákat sem z metky jedny. A nebo si je nadejít, jo? Nemám odstřelovačku. Sakra, ta mě teda z těch sniperů nepadla. Tak jo, vzdejte se. A neušetřím vás. Jo, tady je minigun, minigun. Aj, to by nedopadlo, nedopadlo dobře. To nedopadne sluníčkovský. Rigo, dostal to do hlavy, ne? Mám 7 opravných repair kitů, což se hodí. Což je opravdu fajn. Ano, oprav se a jdeme na to. Jo, dobrý, dostal to. Dostal to, rychle sem. Co je, nemůžu to vzít, jo. Fajn, máme těžký kulomet laserovej, výborně, a jdeme na to. Jsme někde u přístavu. Pěkný jeřáb, to znám. Dřív jsem taky navštěvoval přístavy, no, jako jeden tady poblíž byl, no. V plný slávě tehda. Teď už z něj toho moc nezbylo. Fajn, kontrola mapy a máme tu jediný bojový úkol a to je vyčištění hnízda odporu, když jsem munici. Teď už ani nebudu vybírat ty chlámky. Výborně, vezmeme si od našeho padlého kolegy. Lékárničky, repair kits a jdeme na to. Jestli jdu teda dobře. Jasnačka. A je to tady. Sezame, otevři se. Přichází děs a hrůza. Všichni se na to připravte, protože se vám to nebude líbit. Panenko skákava. Já se vrátím. Fajn, nemá smysl pravděpodobně si tyhle ty chlapy prohlížet. Jediný, co si beru, tak jsou minigany a budu popravovat ty, co to přežili, čistou náhodou, jo. To jako jo, ale jinak si jdeme za tím, pro co jsme určeni. Hlavní je vždycky likvidovat tadyhle toho idiotka. Ježišmarja, snad se mi to podaří. Jo, za tím miniganem, protože ten vás dokáže potrápit nejvíc. Ten zbytek jako opravdu vyřídíte. Jo. Ono se s tím dá i takhle mířit, ale to já nedělám jako když mám tyhle těžké zbraně, tam to prostě řeší ten rate of fire. S tím, že vy se snažíte pomocí těch trasírek mířit na hlavu těch vojáků, který k vám přicházejí. Fajn, to sem dej. Vy vlastně jak je sbíráte, tak si od nich berete náboje, protože tenhle ten kulomet, který já mám v pořádě, ten mi za chvíli dojde. A budu muset přesedlat na něco divočejšího. Fajne, tohle to by bylo.
Nevím, jak to dělali v filmu Terminátoři, jestli se kryjou nebo ne. Ježišmarja, kulomec zprava, tak to mají hezký postavení, to mají hezký postavení a já teda teď nevím, tohle vyřídím, ale jak vyřídím tam toho zmetka, Sakrafix. Především si opravíme naše obvody, ty potřebujeme opravdu mít spravený na takovouhle akci. Jo, dobrý, to šlo rychle, zasypat ho palbou, to je ono. A pak to dál už neřešit. Jo, čistíte a dezinfikujete od lidí tyhle ty vnitřní prostory. Od toho vy jste jako infiltrátory. Od toho jste tady. Od toho jste byli zkonstruovaný, abyste to prováděli. Jo, takže fajn. Výborně. Prověříte si všechny místnosti, to jsou asi dětský pokoje. Nevím, děti jsme tady zatím neviděli, je to svým způsobem i dobře. Jako, nevím, jak bych to sám před sebou uhájil, ale taková byla doba, takový byli Terminátoři. Určitě to nebyli žádný sluneční pánové. Tak a teďka my jdeme dál, jo, jdeme zlikvidovat toho Ramireze. Sakra fix. Krásný zvuk. Strašně oceňuju na této hře soundtrack, který k tomu je. A ty efekty, jo, to opravdu, že si s tím vyhráli. A pro fanoušky je to opravdu vážnost tohle. Moje nemám zbraně. Někdo přežil? Nikdo. Ťuky ťuk. Je tady Terminátor a je opravdu trošičku naštvaný. Reparkitu 7, ještě jeden obětuju. Musím se taky trošičku šetřit, abych splnil ten hlavní bojový úkol, který mě pan Skynet pověřil. Jo, žešmarja. Došel mě kulomet, takže já si musím taky vymyslet. Hele, Violet Plasma, co asi. Jak půjdeme dál? Fajne. Výborně. 12 metrů. Tak se na to trošku připravíme. Takže připravený jít vykonat svou práci. Tak tady je náš cíl. Techcom. Database a bunker je cleared, takže my si všechno stáhneme a sebereme. A máme hotovo. Máme to za sebou, Achievement Infiltrated, máme to hotový, Mission Complete, tady máme veškerý, ale opravdu veškerý dosažený úspěch, který my jsme měli. Mission time je hodina 7 minut, což je docela nice, což je paráda a tady máme vlastně veškerý věci, které my jsme našli. Od všeho máme všechno, co my jsme museli opravdu udělat. Jo, s tím, že jsme zlikvidovali a infiltrovali posádku Techcomu, která byla v té době na místě a splnili jsme de facto bojový úkol, který nám Skynet zadal. Bylo to vlastně proto, aby on našel informace o Sáře Connorovi a o Johnu Connorovi, který byl, nebo de facto je a bude v budoucnu hlava toho odporu a Sarah Connorová jako jeho matka by měla být zlikvidovaná v roce 1984. Ale to bychom se potom museli odebrat na úplně, ale úplně jiný místo v této zvláštní realitě. Takže pokud se to video líbilo a dokoukali jste až sem, jste borci, je to nice a byl to opravdu jenom
takovej ochutnávací zážitek, protože Terminator Resistance má vlastní příběhovou kampaň, kde hrajete za vojáka odporu a snažíte se ten Skynet zlikvidovat, takže pokud se to video líbilo, pokud do toho chcete jít dál se mnou a pokud by byl zájem po příběhovou linku, kterou jsem teď jmenoval, dejte like, dejte odběr, to vždycky potěší, pojďte do toho se mnou a u dalšího videa, ať už Terminátořího, a nebo jinýho zatím. Čau, čau.